Kroje, zpěv, tanec, ale také dobré víno. To jsou každoročně začátkem června národopisné slavnosti ve Tvrdonicích. Festival s názvem Podluží v písni a tanci je tradičně programově bohatý. Slavnosti začaly už v pátek dopoledne ve škole, kdy byl koncert pro žáky základní školy maďarského souboru Kiszczepel, který byl jedním z hostů slavností. Večer v pátek tady bylo při přehlídce pět dechových hudeb, jedna ze Slovenska. V sobotu se představilo 10 dětských souborů, podlužáckých, slováckých. Z Čech jsme tady měli soubor, už vzpomínali maďarský soubor. Představil se další host festivalu, slovenský soubor Toplán. Večer se soutěžilo ve zpěvu, vrtěné, hoších nebo verbuňku o Stárka Podluží. Neděle zahájila slavnostní mší a pak už se začala sjíždět přes polní hasa. Pestrou přehlídkou krojů je odpolední průvod přes vesnici do areálu slavností, kde festival vrcholí. Poprvé se národopisné slavnosti ve Tvrdonicích konaly v srpnu 1946 a i dnešní obyvatelé jsou hrdí na to, že tato tradice zůstala po celou dobu zachována. Myslím si, že je to v první řadě opravdu závazek, že nám tady po těch našich stařečkách něco zůstalo, co má hlavně i v dnešní moderní zdigitalizované době význam. A je to i součást takového uvolnění nás v té uspěchané době, že si můžeme zaspívat u toho vínka, zatancovat. Je to a v takovém krásném amfiteátru, že je to prostě úžasný relax pro toho člověka. Já jsem rodila Tvrdončánka a myslím si, že bez tohoto kraje prostě a bez toho všeho, já bych to asi nedokázala. To je něco, když si člověk uvědomí, kdo je, co je, z čeho vyšel a je to úžasné prostě, já si nemůžu pomoct. Více než 1000 návštěvníků a 2000 účinkujících. To byl 61. ročník slavností ve Tvrdonicích. Pro Týdeník Břeclavsko, Iva Letochová.